My hrajeme první a druhou desku. My hrajeme první a druhou desku s takovou vrstí a výběr. Hned to v podstatě tak, jak jsme to natočili. Jak došlo k opětovnému setkání? Svým způsobem tři faktory. Václav Havel nás dával několikrát dohromady ještě za svého života, nepovedlo se to. Když umřel, tak jsme si říkali, že bychom přece jenom aspoň teda uctění jeho památky to měli udělat. Druhá věc potom bylo naše dlouhodobé přátelství, které způsobilo to, že už jako se nám asi začalo trochu stiskat. No a za třetí byl náš manažer Nejedlo Aleš, který to domluvil zase s dalším producentem a v podstatě nás tak potom jako dali docela pod tlakem dohromady. Jak byste charakterizovali současný leský výběr? My prostě hrajeme v podstatě tak, jak jsme hrávali vždycky a jako kromě toho věku se myslím nic dalšího nezměnilo. Jak se cítíte na pódiu od té doby, kdy jste poprvé nastoupili v těch 70 rokách? Jak se cítíte teďka? No, tak jako stárne muzikant? No, tak samozřejmě stárne, ale má to nějaký výhody. Nemám trému, jo, to jsem mýval kdysi s jeho časovce velkou, tak to teďka nevím, co je, nějaká tréma, nervozita v podstatě odpadne, i když někdy cítím při vystoupení v okamžiku, když vstoupím na to jeviště, jak to odpadá, to je zajímavé. A taky si to víc užíváme, protože máme větší nadhled přece jenom. Kdo je v kapele nejmladší a nejstarší, no, respektujete se? Nejstarší jsem bohužel já. A nejmladší je, myslím, Vilém, no. Respektujete se? Jo, to už, tohle to věku zase není takový rozdíl. Chystá se nějaká nová nahrávka, co v ní případně bude nového? No to nevíme, příští roce chceme natočit další desku a zatím to ani nepřipravujeme, prostě na to skočíme jeden časový úsek a dáme to dohromady. Po letošním turné plánujete příští rok pauzu, je to jasné, no, asi to je kvůli té desce. Sejdete se i po té pauze, budete hrávat? No, tak samozřejmě, dáme-li dohromady desku, tak ji budeme chtít zahrát i našim fanouškům, kteří tam potom nesmírně volají, ale i z vlastních důvodů, že budou chtít si ověřit, jak jsme byli schopni ještě vlastně naší muzikou po těch letech oslovit. Takže v roce 15 asi bychom rád měli to. Jelikož jste v některých fázách života angažovaný silně do politiky, do vysoké, jak vidíte současnou politiku? Chcete se tam vrátit? Nechcete se tam vrátit? Já nevím, tak charakterizovat je těžký. Teďko asi všichni víme, že ta země je v takovém jako politickém rozkladu téměř. Jako stav současné politiky je naprosto katastrofální. Všechny strany se znevěrohodnili. Odcházející Václav Klaus udělal se svým jménem, řekl bych, s enormním talentem to nejhorší, co se dalo. Jo. On ztrácel přízivce po celou dobu, ale teď je teda, tak si odepsal všechny najednou do amnestii. Teď by se mi do politiky nechtělo. Teď jsem rád, že jsem stranou, že jsem se to všeho musel zúčastnit. Jak na vás zapůsobil Zeman v prvních dnech prezidentování? Víme, že jsme podporovali Karla Schwarzenberga, byli jsme u toho, byli jste velký podporovatel. V prvních dnech na mě zapůsobil asi hůř než teďko. Jo. On byl opilej a arrogantní a takový jakoby nadutej. Teď se mi zdá, že se trochu jako pod tím břemenem přece jenom odpovědnosti uklidnil a uvidíme, jak to bude dělat zatím s těmi jeho prvními kroky, nějaký zvláštní problém nemám. Jo, mám problém s pokusem jmenovat Livii Klausovou slovenskou velvyslankyní a Remka ruským velvyslancem. To si myslím, že jsou prostě, že to je malá domů, že to je já na bráchu, brácha na mě. Jak se prožívala ten neúspěch Karla? Tak pragmaticky, já jsem se hodně snažil. Zapojili jsme se do té jeho předvolební kampaně a když nevyhrál, jsem si řekl, no co, jsou to demokratické volby, vůle lidu, nedá se svítit, tohle je demokracie, no. Jak žije Michal Kocáb, když nemuzicíruje, když nehraje, když netvoří? Tak skládám jeden kusy nebo se starám, teď samozřejmě o svý malý dítě, to všem méně tady než moje partnerka, ale taky se snažím, přece aby mi neuteklo to jeho nejčastější dětství a jinak pořád muzika, občas nějaká společenská akce. No a teďka vztah ke Slovácku, jsme na Slovácku, to znamená, že víno, slivovica, folklor,
tradice a vůbec zdejší lidi, jaký je váš vztah? Takhle, já to tady zase tak moc neznám, abych nemudroval. Folkloru si vážím nesmírně, slivovici tu si klidně odepřu i vína, já to moc nepiju, ale cítím, že to je taková jakoby pokladnice té národní kultury, to bezesporu je a tak jako mám k tomu úctu, jo, a musel bych tady být častěji, abych to mohl nějak přesně specifikovat. Na to už jsem moc starý, abych dělal přednášky přesně o Slovácku, když samozřejmě sympatický, lidi jsou vřelí, a musel bych sem častěji jezdit. No co bych chtěl vzkázat ještě teďka zájemcům o koncerty, budete hrát ještě na několik místech? No tak já se těmito nábory nezabývám, to je záležitost, s kterou mám potíže, jo, jako kdo má rád výběr, přijde. A já to nějak až doporučovat nechci, určitě ne žádným sloganem, ale snad možná to, že kdo opravdu má rád výběr, tak by měl přijít, protože se připozdívá. A tohle, že jsme to dali takhle dohromady, je malý zázrak, protože je to nesmírně náročný, zejména teda na fyzičku. Takže to uvidíme až po koncertě, jak se budete cítit. Tak děkuju a nech vám to tady v Luku vyjde. Tak děkuju. Díky, naschledanou.